Manile nás již čekaly 2 černé dodávky s klimatizací, které nám zastavily na občerstvení u benzínové stanice. Dále jsme cestovali opět dodávkami ostrovem Mindoro přes města Mamburao, Santa Cruz, Baracan, po našem dobré ráno. Jdu zbudit Václava, a to chci ještě trošku natočit. A stylový resort ostrovu Pandan. Rezervace Aporýv je vzdálená od ostrova Pandan 2 hodiny jízdy lodí. Jedná se o I perutýni tykadloví museli bojovat s proudem. Ploskozubci vysokočelí na své ranní svačince, abychom se přiblížili do její blízkosti a ona se mohla stát alespoň na chvíli hlavní hrdinkou. Ostrov Apo bychom si my, suchozemci, určitě dokázali představit jako ráj na zemi. Z majáku ostrova je nádherný rozhled a spleť neproniknutelných mangrovových porostů pokrývá takřka celý ostrov.
strážci nabízeli výlet na lagunu. Po shlédnutí jejich voru jsme ale s díky odmítli. Útes Discovery Bank vystupuje asi do 20-metrové hloubky a kypí životem. Bohužel jsou zde i místa o průměru asi 10 metrů, absolutně holá. Posádka naší lodi nám prozradila, že to jsou zbytky Noční ponory jsou vždy tajemné. Bohužel jsem si zapomněl ploutve a tak jsem se musel pohybovat skoky po písčitém dně. Sedmý den našeho pobytu nás čekal přejezd z ostrova Pandan na ostrov Mindoro do města Sablajan a pak 137 kilometrů do přístavu Abra de Ilok. A dělají, jako když tu vůbec nejsou. Key, neboli také frogfish, se momentálně tváří jako bílý korál. Také jsme navštívili žraločí jeskyni, kde sídlili dva žraloci lagunoví, asi 1,5 metru a 2 metry velcí. Ten větší z nás byl zjevně nervózní a proto jsme po chvíli jejich skrýš vyklidili. Boty mívám toulavý, každý týden cestu jinou. Mám